Jmenuji se Maxim Mrva. Myslím, že to vyhraje, z kluku to vyhraju já a z holek Brenda Freewirtová. Tak, nejoblíbenější jídlo? Řízek. Řízek s čím? S bramborama. S bramborama. Tvůj koníček? Fotbal. A prázdniny? Byli jsme u moře v Řecku. Jmenuji se Lukáš Sisel, s kluku myslím, že to vyhraje Maxim Brva, z holek Brenda Freewirtová. Moje nejoblíbenější jídlo jsou špagety. Jaký špagety? Suchý? No, bolognese špagety. A můj nejoblíbenější koníček je volejbal. A prázdniny? A na prázdninách jsem byl na rybách. Sám? S taťkou, s bráchou a s mamčou. Chytil jsi něco? Jo. A řekneš nám co? Kapra. Velkýho, malýho? 48 centiáků. Děkuji. Jmenuji se Adam Stejskal. Myslím, že z kluku to vyhraje Max Mrva a z holek nevím. A moje nejoblíbenější jídlo je řízek. A samotné, jo? A rád hraju. Samotný řízek? Jo. Samotný řízek? Jo. Úplně samotné, jo? A rád hraju fotbal. A na prázdninách jsi někde byl? Ne, tak zimně. Jsi neměl prázdniny vůbec letos? No, byl jsem u babičky a... Nevím, u babičky. A už si mě pojedu. Tak děkuju. Jmenuji se Pepino Sedláš, myslím si, že to vyhraje z kluku já a z holek Brenda. A moje nejoblíbenější jídlo je řízek s bramborama. Byl jsem na prázdninách v Chorvatsku a můj nejoblíbenější koníček je fotbal. Já se jmenuji Štěpán Sklenička. Myslím si, že z kluků to vyhraje Sedlář a z holek Brenda. Moje nejoblíbenější jídlo jsou špagety carbonara. A byl jsem u moře v Řecku a můj nejoblíbenější koníček je plavání. Jmenuji se Tobiáš Klofáč, my z kluků si myslím, že to vyhraje Sedlář nebo Mrva. Sedlář nebo Mrva, máš jenom jeden tip. Jo, tak Mrva. Na prázdninách jsem byl v Řecku. Z holek to vyhraje kdo? Z holek to vyhraje Brenda Freewirtová. Mé nejoblíbenější jídlo jsou palačinky s karamelem. Na prázdninách jsem byl v Řecku a můj nejoblíbenější koníček je atletika. Hezky, děkuju. Jmenuji se Daniel Kločurek. Myslím si, že z kluků to vyhraje Sedlář. Z holek myslím, že to vyhraje Brenda Freewirtová. A moje nejoblíbenější jídlo jsou lazáně. Můj nejoblíbenější koníček je hokej. A na prázdninách jsem byl v Chorvatsku u moře. Hezky, děkuji. Jmenuji se Honza Kunstát. Myslím, že z kluku to vyhraje Max, z holek Brenda. Moje nejoblíbenější jídlo je svíčková. Moje nejoblíbenější koníček je fotbal. A na prázdninách jsem byl u babičky a na dovolené na Šumavě. Hezky. A jaký fotbal? Za jaký klub hraješ? Za Kostelec na Hané. Jmenuji se Sebastian Chodura, z kluku si myslím, že to vyhraje Pepa Sedlář, z holek Brenda. Moje nejoblíbenější jídlo je pizza. Jaká pizza? Máš nějakou oblíbenou? No. Jakákoliv pizza? Co ještě? Jo, na dovolené jsem byl v Chorvatsku. A ten koníček vymyslíme. Co děláš rád, kromě tenisu? Nic. Nic? Tak děkuju. Já se jmenuji Kryštof Komínek, z kluku si myslím, že to vyhraje Sedlář a z holek Brenda a moje nejoblíbenější jídlo je rejže s masem a byl jsem na dovolený v Chorvatsku. A koníček nějaký? Fotbal. Fotbal? A hraješ za nějaký tým? Za Úvaly.
Děkuji. Jmenuji se Tereza Valentová, myslím, že z kluků to vyhraje Maxim Mrva a z holek Brenda Fruhvertová. A moje nejoblíbenější jídlo je loso s bramborama a můj nejoblíbenější koníček je basketbal a byla jsem u moře v Itálii na prázdninách. Hezky. A kde přesně víš? Místo Karle. Jmenuji se Nela Linhartová a myslím si, že z kluků to vyhraje Maxim Mrva a z holek Brenda. Moje nejoblíbenější jídlo je svíčková a můj koníček je atletika a na prázdninách jsem byla u babičky. A u moře jsi byla? Ne, jsem nebyla. Byla v dubnu. Děkuji. Jmenuji se Elena Kovačková a myslím, že z holek to vyhraje Brenda Fruhvertová a z kluků Max Mrva. A moje nejoblíbenější jídlo je svíčková. Koníček nějaký, kromě tenisu? Plavání. Plavání? A byli jsme u moře. Byli jste u moře a kde jste byli? Nevím. Nevíš, kde jste byli? Důležitý je, že to bylo u moře, vej? Tak děkuju. Já se jmenuji Alisa Oktyabrová. Myslím, že to z kluku vyhraje Max Mrva a z holek Brenda. Můj koníček je běh, nejoblíbenější jídlo je pizza a na prázdninách jsme byli ve Švýcarsku. Hezky. A nejoblíbenější koníček je běh? Jo. A jaký je běh? Normální. Normální? Jo. Tak děkuju. Jmenuji se Laura Samsonová, myslím, že z kluku to vyhraje Max Mrva, z holek Brenda Fruhvertová, moje nejoblíbenější jídlo je svíčková a můj koníček je plavání. Byla jsi na prázdninách někde? V Chorvatsku. V Chorvatsku u moře? Jo. Děkuji. Já jsem Nela Jandová a z kluků si myslím, že to vyhraje Max Mrva z holek Brenda. Moje nejoblíbenější jídlo je struh lososovitý s bramborama a na prázdninách jsme byli na Sardiny a můj koníček je plavání. Plavání a potápění. Děkuju. Jmenuji se Marie Slaměníková a myslím si, že z kluku to vyhraje Pepa Sedlář a z holek Brenda. Moje nejoblíbenější jídlo je řízek s bramborem. Na prázdninách jsme byli v Krkonoších a na Malé Moravce a můj nejoblíbenější koníček je ještě atletika. Výborně, děkuju. Já se jmenuji Emma Bláhová, myslím, že z kluků to vyhraje Sedlář, z holek Brenda. Moje nejoblíbenější jídlo je rajská omáčka a můj koníček je basket a na prázdninách jsem byla na chalupě. A kde na chalupě? Na Šumavě. A tu rajskou máš ráda s Nedlikem? Ano. Děkuji. Jmenuji se Brenda Fruhvertová. Z holek to vyhraju já a z kluků to vyhraje Sedlář. Moje nejoblíbenější jídlo je, jsou ligně. O prázdninách samotný? Jsem... S chlebem. S chlebem. O prázdninách jsem byla v Německu a můj koníček je běh na běžkách. Hezky, děkuji. Jmenuji se Monika Jiroušková. Myslím si, že z holek to vyhraje Fruhvertová a z kluků Sedlář. Moje nejoblíbenější jídlo je houbová pizza. Můj kroužek nejoblíbenější je gymnastika. A o prázdninách jsem byla u babičky a dědy a ještě pojedem na dovolenou. Hezky. A kde u babičky jsi byla? Kde je babiček, babička a děda? Kde jsou? To ne. Na chatě. Nevíš kde? Na chatě. Kde mají chatu? Ne. A na prázdniny pojedete kam? Do Itálie. Výborně. Děkuju za rozhovor.